Takže asi tohle do vašeho videa. Dneska vám ukážu moji kosmetiku. Takže první bych začala make-upem. Takže první mám tento od Magic Trend. Tak mám 10. Make-up. Very much. Takže takhle. No, pak tu mám lesky. Lesky mám 3. Zvýrazňovač. Mistorty. A pravobělý krystal. Takže takhle. Takže vám ukážu jednu moji úžasnou věc. Když jsem si koupila bronzéníky tam. Jsou to tady tyhle stíny, jsou fakt dobré. Mám je ráda a jsou tam fakt hezké barvy. Takže tak. A ještě jsem tu měla make-up. Ne make-up, půjde. Takže tak. Tak mám další stíny. Ty jsem dostala od mojí nejlepší kamarádky Adi. Jsou tam fakt dobré barvy, já vám ukážu jednu. Podívejte tady, takhle. Vím, je toho hodně, ale je tam i taková střípkovaná, takže vypadám. Pak tu mám takovou oranžovou. Je to podobné, tady tahle je podobné, jestli to vidíte. Takže tak. Pak tu mám růžovou. A ta už je taková, znáte, jak se mi moc nelíbí. Možná, že ani neuvidíte moc, to není vidět. Pak tu mám bílou, pořádně neberu, to možná vidíš. No, tak se nedivím. Takže tak. Tak, mám takovou stíny. To je hezká barva, to se mi líbí. Tak, počkejte, teďka se trošku uštínila. To je jedno. Tak, teď dáme potom to oranžová a zelená. Zelená. Tohle teďka přijdu moje oblíbené skoro. Jsem si koupila zrovna před měsícem a jsou fakt dobré. Oni jste neslyšeli. To je jedno. Tady tahle je skoro stejná jak tady tahle, takže to je jedno. Jako, a už nemůžu škoda. Žádný pasy nemám. Potom je tady tahle. Tato je tyřica. Hej, já se zašpím a i vlásky. Spocená strašně. Fakt. Jste fakt musí se. A jsem to do takové malý štětec. Takže tak. Příštím dílu vám řeknu můj pokoj, ale nevím, protože to má takový bordel, takže asi ne. A
něco takové, já teď používám tu žlutou. Takže tak. No a poslední, já tu mám ty. Takže tak. Takže tady to je vodoodolná, to jsem si koupila právě včera, je fakt dobrá, mám ji i na sobě, ale já jsem si trochu rozmazala, protože zrovna jsem se fotila a já nemám ráda, když to, takže jsem docela rozlehla, tak jsem si musela jít mít. Takže tady tahle, pak to teď tahle je vodoodolná taky, tahle je nevodoodolná a tuhle vám nikdy nedoporučuji. To jsem si koupila v drogerii, teda možná, že to někdo znáte, protože to máte určitě tež u vás, kde bydlíte. Takže tohle v životě si nikdy nekupujte. Nejhorší zápinka, co jsem kdy měla. Bože. A poslední, jsem si taky koupila v drogerii, teda teďka nevím, to je taková, to má taky výštěček. Takže tak. Takže tak a jsou no. A pak mám můj rozbitý štěteček. Takže vám ho ukážu. Mělo to být skládací, jenže já jsem udělala jednu blbou věc, to tam bylo totiž přilepené, tam to můžete vidět v tom. To mělo být přilepené a tam to bylo přilepené. Ale já jsem blbá, já jsem otevřela špatnou stranu, tak se mi to rozbilo. Mamka mi samozřejmě zase pochválila, že řekla, že si spálí dobrá. Takže tak. A jinak to vypadá takhle. Takže tak vysouvá se to normálně a to. Stálo to jenom 5 korun, takže jako nevím. Takže doufám, že se vám video líbilo a ahoj.